Ahoj sněhuláci, zdraví vás Sweet Kate a vítejte u nového videa z Minecraftu. Tentokrát tu budu sama a budu hrát mapku, kterou vám hned představím. A jak můžete vidět, mám nový Optifine, takže doufám, že ten Minecraft, i když jede na singláči, se už tak strašně moc sekat nebude. Uvidíme. Tak, vítejte v mini, tady v téhle mapě a je to od Amloopa. Tak, tady jsou nějaký pravidla. Najděte všechny vlny do monumentu. Asi je, moje angličtina je dost chabá, takže mě prosím omluvte. Použijte nejmíň easy, nikdy ne peaceful. Já se podívám, jestli náhodou nejsme na peaceful. Ne, máme normál a necháme si normál. Neopouštějte mapu bound. Nevím, co je toto slovíčko, asi prostě nekopejte se prostě pryč z mapy, to ani já nemám v plánu. Najděte vlnu v čestkách, nepoužívejte, nezabíjejte jako ovce a nedělejte si vlnu z vláken, pavouku. Přežijte na vaší cestě, jejda mane, já tohle nepřeložím, můžete... Já nevím. Nevím, něco, blablabla. Můžete používat pavoučí lana prostě na vlnu, abyste si udělali postel. Užijte si prázdniny? Ano, mandatory. Nevím, co je tohle, to slovíčko. A ahoj, přečti mě rychle. Tak si vezmem knížku a přečtem si ju. Sukro. Aha. Tak já to nechci moc zdržovat. Hej, tak tohle je třetí vlnová mini CTM mapka od Amloopa. Je to hezká, lehká a vyrobená jako speciální dárek pro mé odběratele a followere pro jako na Vánoce. Tak zkus do toho. Dungeony jsou velmi jednoduché na najítí a potřebujete explore past finding them. Něco potřebujete, abyste je našli, nebo tak něco. There's no, není tady extra loot. Šťastné velikonoce. Šťastné svátky. Takže, podíváme se do čestky. Aha, krásný wooden pickaxe, který je... To bude tak na jeden, hej, já vám říkám. Máme tady meč s unbreaking. Jo, texture pack vám hodím do popisku videa, protože si ho nepamatuju a mám ho nově. Takže ještě možná se takhle nebudu vyznávat, takže to si takhle hodím. To si hodím na sebe. Kaťatka, co tam mají? Projectile protection. Tak. Pobijem si tady slípky. Páč maso se vždycky hodí. Nevím, jestli se to teda tady smí, ale doufám, že jo. Krumpač si nechám pro jistotu. A teď by mě zajímalo, jestli se to pokračuje tam, anebo někam jinam. No, podíváme se, tady už asi nic nebude, bych řekla, a co je toto? To bude asi lapis, hele. No, těžit to nebudu. Tady nějaký domeček, tak se podíváme do domečku. Ježmarja, na to stoupnu a pak... Aha, to je jenom koberec, dobře. Velká knihovna a čestka. Night vision a rychlost, to si vezmem. Semínka se hodí, torčky, taky stejky a jablíčka. Já se bojím, tyjo, že já někde umřu. Hele, hodiny. Lok, ty se taky budou hodit. Dáme si místo peříček a podíváme se. Já teda v hodinách, abych řekla pravdu, se nevyznám, takže vůbec nepoznám, kolik je hodin. A navíc v tomhle texture packu ještě. Takže, můžeme se vydat dál, tam už snad nic nebude. Tamhle vidíme čestku. Já se bojím, tady už to je led. Jo. To je led. Tak. Kůže a pumpkin. Takže si můžeme udělat brnění, ale já bych to asi někde asi udělám základnu, páč. No tyjo. Tady si mi to nelíbí, tady na nás určitě něco vyskočí. Já už mám hlad, ani jsem z toho nevšimla. Až budeme mít 4 v mínusu, tak si dáme tady masíčko. Tady je tma, tady něco vyskočí, já už to vidím. Co to tam je? Tam to nahoře. A tady to jako koní, ne, tamhle se vychází ven. Aha, tady je to, ale ne, to ne, no ta, počkat. Tady slepice. Oni jsou nějaký divný, ty slepice. Je, ten na slep, ne, to není na slepičky.
Co to bylo? To vypadalo jak slepice. Oh. Toto je taky ten creeper? No dopočet. Co to je? Oh můj bože, proč creepři vypadají jak slepice? Oh, mně se to nelíbí. Prosím vás, nespoilujte, jenom možná, kdybych něco vynechala, nějakou čistku nebo tak, tak mi, když tak napište, že jsem něco vynechala, ale nepište přesně kde, já se tam pak vrátím v dalším díle. Díly budou tak 20-minutový, nebo možná, ne, čtvrhodinový. Tak, abys mi to ne, abych měla pohodlí, je tam další, ježiš, mně se nelíbí tady. No. Tak. Mám render distance krátkou, takže, aby se mi to tak... Sekalo, co to tady? O, oh, to vypadá hustě, ale vůbec nevím jako, kde jsem, co mám dělat. Tady se dojíme. No, tady to tak, to je pěkný, že? Jak je tam ten sníh, tak jak kdyby tady někdo jel na běžkách. Mě by zajímalo, co tady mám dělat. Jako, vím, že mám hledat nějaký vlny, tamhle nějaký dům a nevím, kde by se měl začít. Je tady určitě něco bude, ale nebudu to kopat. Asi jsem udělala blbost, že jsem vykopala ten tím krumpem. Tady si udělám základnu, tady se mi to líbí, co tam je napsané, že tam nebude, doufám, že tam nebude nějaký spawner. Rock's House, dobře. Ne. Tak. Aha. Aha. Tak, to byla pěkná past. Au. A jsem zvědavá, jak se dostanu nahoru, protože můj krumpáč, nemám ani dřevo. Tak tohle byl hodně velký troll. To nechápu, můj bože, proč? Teď máme nějaký ten kámen, ale moc ho nemáme, protože ho stejně budeme muset vypotřebovat a budeme těžit rukama. No tyjo, kolik máme, 9 šutrů, no. To je bez tak tady na ty hnusárny, co oni nám to dělají, ještě spadnu dolů, už to úplně vidím. Tak, jak se teď dostat nahoru? Tamhle je ten... Jestli si budu dělat radši schody, víte co, kdybych náhodou spadla. A tady už jsou ty pavučinky. Tak. Dobrý, kašlu na schody. Tak, to byl hezký fail hned na začátek, ještě není noc. O, ale tady nám to hezky vynahradilo. Bane of Arthropodus 5 a Fire Aspect 1, to se mi hodí, to si takhle... Já si to vyberu, hele. A nechám si tady ty věci, který budu potřebovat, takže si hodím na sebe tohle. Nechám si tu tohle, půlku torčí, hodiny, jídlo, toto. Vezmu si sebou jenom toto a půjdu něco prohledat. Tak. No, já bych potřebovala nějaký dřevo, že jo, tak si půjdem pro dřevo, to mě ani nenapadlo, že jo, takhle. Dobré. Tady si vezmeme dřevo a uděláme si kamenné nástroje. Ty začátky vám musím upozornit, bývají takový nezáživný, takový suchý prostě o ničem. Ale z něčeho začít musíme, že jo? Já budu hrát za kamerou občas, ale kdybych měla se vydat do nějakého velkého dungeonu nebo tak, tak to samozřejmě natočím, ale tady tyhle to těžení budu od příště dělat za kamerou, protože to moc lidí nebaví, že ano. A předpokládám, počítám s tím, že udělám, že přetočím díly dopředu, takže kdybyste mi chtěli s něčím poradit, tak to možná už budu mít přetočený. A je tady crafting table, doufám, že to je crafting table dobrý, takže my si vyrobíme tady tyčky, mám ještě kámen, no jeden, dobře, takže budeme potřebovat ještě prump, pikexík, tak, se mi to nelíbí, já tam určitě zaučím, takže tady vezmeme pár kamínků, 1, 2, 3, 4, 5, to máme na krumpáč a meč, 1, 2, na rezervní, 3, 4, 4 nebo, já už nevím prostě, tady pár na kopu a budu potřebovat 8, 8 a 2 krumpáč a 1. Jo, to bude stačit. Takže já vám hned ukážu, co jsem s ním měla v plánu.
Takže měla jsem v plánu si udělat kamenný krumpáč, pak jednu pec a lopatu. Nikdy nevíte, kdy se vám lopata může hodit. Sekeru tu dělat nebudu, páč dřevo máme. A vezmu si sebou tady 6 dřeva pro jistotu, kdyby náhodou. Tady si to hezky urovnám, to je stone wooden, takže kámen, tohle a tohle. Takže, máme to krásně urovnané. Tady měli bychom si udělat lepší tu přístupovou cestu, ale dobře. Takže, počkat, to už je noc, nebo ne? No, můžeme vyzkoušet. Hejnem? Ne, ještě není. Ještě není, tak se někam půjdeme podívat. Mě by zajímalo, co jsou tady ty stavby. Tady je něco, tamhle něco napsaný. Aha. Takže tohle je první ten areál, kde můžeme něco najít. A jmenuje se Sněžné něco. Já nevím, prostě... Ups. Vezmeme, Glowstone se vždycky hodí. Nevím, jestli tohle máme rozbíjet, ale dobře. No tak myslím, že bychom mohli nahlídnout tady, ups, do tohohle. Já se tady podívám na tu terásku, tady něco bez tak bude. Tak ne, já už slyším zombie. Co to je? Jako, tady toto. Žebřík? A to je žebřík. Tam necháme, ať můžeme zdrhnout. Takže tady máme první čestku, co v ní? Vezmeme si dřevo. Tak. Máme tady zásoby. A pozor, už jsou tady si ty jedni potvoráci. Hnusní. Mej tam spavner. Já jim to tady osvítím. Zavřu jim dveře. A pobiju je. Počkat, proč hoří? To je den? Není. Proč hoří? Pojď potvora, pojď. No. A jo, já mám ten. Já mám fire aspect. Dobré. To zničíme. Zajímalo by mě, co je toto. A pec. Takže vezmeme si tady, trčky tady necháme. Nikdy nevíme, kdy se můžou hodit. Takže tu máme vyčištěnou první oblast tady, ze začátku. A vezmeme to sem. Takže, co tu píšou? Vending machine. No, prčíc, já skoro čemu nerozumím, to je se mnou hrozný. Tak. O. Energy drink. Station a... Já vím jenom, co je to speed, jinak vůbec nevím, jako. Vezmu si teda jeden, uvidíme, co to se mnou udělá. Počkat, to nejde stakovat, aha. Jako vysosnem. Hunger up. Co je to to? To jako, že jsem nějaká divná, nebo já nevím, ale jsme rychlí, takže to vezmem, to tam vyhodíme, protože to nechceme, že ano. Tamhle je nějaký ten, tak ho rozbijeme, to budou ty... No, krypřina. Jen uhořte si tam. Já si musím vybrat nějaký jméno, jak budu říkat tady těm potvorákům, protože... Nebo... Protože už většina tady těch hnusných jmen, které ne... Tak jsou prostě jako vybraný, abych... Když tak mi napište, jak by se vám to líbilo, hele, tam něco ještě. Hned vás jdu... vykopat. Hezky. Dobře, tamhle máme dalšího. Míšu. Jo, já jim budu říkat Míši. Takže Míšo, pokud si to zapamatuju do příštího dílu, Míšo, nebouchej Míšo. Nebouchej Míšo, hodnej Míša. Tak, au. A myslím, že to je špatné velice. Že je tady další Míša. A já bych se mohla dopapat, jak dlouho ještě budeme mít hunger. Mě se zajímalo, co je toto. Tak mi to napište, prosím, do komentářů. Hele, já se tady schovám. Co to je? Spít nechcu. Enchanted book a cookie. Cookie vezme... Co to bylo? Ne! Silverfishe, ne! Nějaká past, hnusná. A laguje se mi to, jakých je tady hrozně moc. Tak, a už za mnou nemůžou potvory.
To byla zase hnusná past, já vždycky na všechno naletím toto. No, musím se dopapat, protože jinak mě to zabije. Tak, pojďte, pojďte. Bych na vás dolů něco hodila, víte? Ale bohužel nemám co. A myslím, že se půjdu domů si tam udělat checkpoint. Potvar jedný. No pojď, no, pojď. Pojď. Já mám silnější meč než vy. Tady si pozbíráme sněhový kouličky a tady není nic, tady to prostě jenom bouchlo. Tak to mě dokáže naštvat. A uděláme ze sněhových tady bolů sněhový bločky, aby jsme se nějak vyškrábali nahoru a co to je, dveře? A nevypotřebovávali jsme zbytečně dobrý bloky. Máme bramboru od zombíka, to je fakt super. Nic líp jsem si nemala, prostě nic jsem si nemala přát jinýho než bramboru a tady na mě zase někdo jde. A já půjdu domů, protože tady je to hrozně nebezpečný, paní. A už mám 11. úroveň, mohla bych si někde enchantnout, kdybych našla enchant. No. Hop. Hop. Je tam sičák pořád? Není tam sičák už. Takže já si skočím teda udělat checkpoint, asi si udělám tady. Hele. Mám takový pocit, prostě, jestli je tady postel, tak si lehnu rovna tady. Ale myslím, že tady je postel, není. Takže vylezím nahoru a půjdem do našeho super domečku. Tady se to bude určitě hemžit příšerama, nechce se. Tak. Op, zavřít a spat. Takže, to by bylo všechno z dnešního krátkého úvodového dílu. A máme ráno a doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, pokud ne, napište mi, co se vám nelíbilo. A budu ráda, když se vám video líbilo. Takže ahoj snihuláci a pozor, ať nám nerostajete. Ahoj!